Přeji pěkný den se Sur Studios, já jsem Alderus a vítám vás u prvního dílu z brusu nové Let's Play série na žhavou novinku, která se jmenuje Shadowbug. Vyšla před pár dny na Steamu, vydalo jí studio Muro Studios a já jsem se rozhodl, že tedy vám ukážu konečně na tomhle kanále také něco nového. Vždycky jsme tady měli, že nějaké retro hry, něco prostě, co bylo pár let staré, a tohle je úplně žhavá novinka a je to zároveň, řekněme, žánr, který se na tenhle kanál hodí. Je to příjemná skákačka, za chvilku si k ní všechno ukážeme, jenom pár rychlých informací o téhle Let's Play sérii. Pokud jste na tomhle kanále nový, tak vítejte. Já jsem Alderus a jsem jedním z pěti členů kanálu Sur Studios. Let's Play série bude trvat přibližně 10 až 15 minut, Let's Play jeden díl téhle Let's Play série. Díly budou vycházet pravidelně v úterý a v sobotu. To je tak nějak víceméně všechno pro začátek a my můžeme jít takhle už rovnou do hry. Já už jsem tady si vyzkoušel první dva levely, abych vůbec viděl, o co tady jde. A my si tady hned začneme úplně tady tím levelem prvním, a to tedy začátek, tedy beginning. Je to víceméně tutoriál akorát, ale přijde mi, že by bylo fajn vám to ukázat, jak tahle hra seznamuje, s pohybem. My musíme tady takhle skočit pomocí myši, označit takhle toho nepřítele a posuneme se takhle na ně a my ho zabijeme. Takhle se můžeme v podstatě portovat přes zdi. Hraje se tady na čas a na sbírání takovýchhle těch drahokamů, bůh ví, co to je. A získáváme za to takhle hvězdy. Předem říkám, já tady na ty hvězdy hrát určitě nebudu. Chci si to tak nějak jakože užít a nechci tady tryhardit, abych prostě měl všude nějaký hvězdičky, to se mi určitě nechce. Jdeme do druhého levu, kde už tady bude daleko více nepřátel a už více tady budeme lítat. Strašně krásná grafika, přesně tady to je to, co já mám strašně rád. Tady ty červený pichláky, tak když bych se takhle chtěl skrz to portnout na toho nepřítele, tak by mě to zapíchlo a to by se mi určitě nelíbilo, takže raději se tomu vyhnout. A tohle už tady tu vizičku nedostanu, ale už ji mám z minula. Tak a jdeme do třetího levelu. Overkill. Tady bacha na tady ty červený pichláky. Tak. Se docela hodilo. Možná co je docela jakože neúplně příjemné, je to, že v téhle hře nemůžete skákat a opravdu jediný, jak můžete měnit svou Y-novou souřadnici, je tedy padáním nebo právě takhle skákaním na ty nepřátelé. Což je samozřejmě originální, je to pěkný, nicméně přeci jenom, když se to jmenuje Shadowbug a my jsme nějaký jakože ninja stínů v tomhle hmyzím světě, který opravdu tady vypadá epicky, já si nemůžu pomoct, tahle grafika je fakt skvělá. Tak je přesně příjemnějším záhadné, že nemůžeme skákat. Je to strašně nějaký, víš co to může být, nějaký tady blanokřídlí, strašně takový démoni prostě hmyzí, jo. O, tady tak prostě bylo. Nebo dělej, tak. Chci dostat rychle sem, tak ještě tady koukám nahoru, pojedeme hodně. Op, tak jestli tady svinka nějaká nebo budova, budu co to byl. Já tam držel pár drahokamů, tohle jsme už nedali na tři hvězdičky, ale co se dá dělat, opravdu tohle nebude nic, co by nás mělo nějakým způsobem mrzet. Tak, no. Zajímá mě, co jsou tady ty, to co teď zabijím, tady ty čtvercovitý nějaký, vypadá to jako, bych chtěl říct medvídky, medvídce nějaký, ale to asi úplně ne. Tak tady jsem se zvládnu ten čas úplně s přehledem a tady těch drahokamů jsem fakt zase nenazbíral mnoho, ale absolutně mi to nevadí.
tak. Pojď, dělej, vystřel, tak. No. Celkem v pohodě, tady předpokládám jasně tak, je, radši pro jistotu všechny zabiju, ať mám aspoň teda ty drahokamy. Já zkusím, ne, tak tohle bylo těsné, jak nic, tak. Mě zajímá vůbec, co je jako tady, já mám tady tu myšku jako nějakýho takovýhleho, takovouhle mušku. A je to takový jako divný, jako já se honím takhle za tu mušku, nebo buví, co to je. Ne? Je přece jenom škoda trošku, že je to fakt nepříběhová hra. Přece jenom byl aspoň kdyby zatím byl nějaký příběh, fakt tam jako nic se vám nezatajil, opravdu tam nic není. Tak. Tady koukám páčky, takovýhle hevery budeme teď muset ovládat. Au! Fuck. Co jsem nedomyslel? Přece jenom tady už ty... Tady ty pichláky jsou docela... Musela víc znát. Zatím to vypadá v pohodě, ale já se vsadím, že časem... Časem tam bude... Daleko, daleko v nějaký náročnější... puzzles. Právě s těma pichlákama. Což já mám samozřejmě rád, já jsem tenhle kanál... Zkoušel nahrávat hru Limbo a jako ta je v podstatě šílená na tady to. Ne, že by se mi to povedlo teda v tom let's play nějakým způsobem hezky dohrát, ale o co mi tady jde? Jo, už to chápu. Tak, tady propadnul dolů. Hezky. Mám aspoň nějaký, aspoň tady pár. Tak a tady tohle bude, předpokládám, nějaký super brutální. Ok, tohle není zase tak náročné, aspoň teda doteď. Tak, zapomněl, že se můžu pohybovat, tak jsem tam čekal, kdyby tam něco... přilítne a pak mi došlo, že já vlastně tam můžu doběhnout. Proč jsem vlastně... Vlastně já jdu sem takhle dolů. Tak to ještě dopadne, jo super, tak se tady. O, hezky. O, dobře. Tak máme tady kanon, a co s tím? Hezky. Já připomíná Happy Wheelsek. Vždycky tam byly vytvořený takovýhle nápad. Ok, co? Dobře, to jsem asi neměl zabít hned. Jasně, já to chápu. Já teď tady... Ok. Tak, chápu to, ale ještě to nedokážu úplně zužitkovat. Budu muset vyskočit teď nahoru. Tak. Ok, co teď? Co stane? Dobrý, tohle zatím vypadá v pohodě. Ještě jeden bude. Já se bojím, že spadne jakože takhle dolů a najednou mě takhle natočí na zem. Tak. Tohle zatím vypadá v pohodě. A zajímá mě, kdo pak je tady ten krtek. Vzhledem k tomu, že furt chodí takhle do toho midu, tak to celkem zjednodušuje. Teď bude asi ze strany, jestli... Hop, a ještě jsem... Přesně jenom jsem, že jo, první svět, takže nám to chtějí ještě ulehčovat. Já když tou myškou dlouho nehejbu, tak on se tam začne točit kolem své osy. Dělej, portni se tam už. Tak. Ještě chvilku počkat.
Jak dlouho to bude trvat? Já musím nějak jakože trefovat? Ne, no, nejde to. Aha, dobře, tak. Ale bylo tam něco, že... Jo, jasně, už to mám, já myslím, že se musím jen vyhýbat, takže jsem tady úplně trávil čas. Dobře, už mu to nejde. Tak jsem trošku teda tady, pravda netušil, co se děje. Ještě jenom, porky se tam dělají. Oh. Tak to už to nedává, už se zasekává. Musím počkat až... Tak, až se tam porky... Tak, dělej. Tak vlastně na to musím. Kolik mu ještě zbývá? Au! Dělej! Dubečku, dělej, zales už tak. Já nemám rád tady to, vyskakuje. Chci počkat, tak ještě jednou. Tady to určitě za žádný hvězdičky nedostanu, jak dlouho mi to trvalo, než jsem pochopil, co vůbec mám dělat. Au. Tak vůbec. Au. Tak. Tohle nebylo fér. Au. Teď už se zbláznilo doslova. To se hodilo, kdyby tam měl nějaký health bar. Abych věděl, jako kolik mu ještě zbývá, protože tohle je značně demotivující. Tak, tady se proleze outby. Au. Dobře. To je docela rychlejší, to ještě. By mu to mohlo stačit, teď už je hotovej. Jaj. Tam bylo hezké, tak se teď tady bude. Ještě bude. Už. Strašně depresivní takhle, když to doufám, že to teď nahoru. Oh, a máme ho, tak. Konečně, a teda, že mu to trvalo, nebo spíš, že to teda mě trvalo. Ani jedna hvězdička, ale dvě, tak super. Tak, tohle je v pohodě. Tak jo, tohle by tedy pro dnešek stačilo, vlastně za jeden díl jsme stihli první svět, což je nad očekávání, aspoň nad moje očekávání. Doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že máte chuť na další díly z téhle velmi ambiciózní hry, dle mého názoru, protože minimálně hraje a dívá se na to hezky. Tak doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud chcete další videa, dejte určitě odběr kanálu Sewer Studios, sdílejte video svým přátelům a tak dále, však to znáte a uvidíme se tedy v sobotu. Ahoj!